Tak, vítám všechny na dalším videu a v dnešní, protože jsem měl včera rozhovor, co týče SEO optimalizace a dalších takových těch nástrojů, co je vhodné pro blog, pokud chceme na něm vydělávat peníze, nebo chceme, aby tam byli nějací přirození návštěvníci a to nemusíme neustále třeba dokola sdílet na Facebooku, což má taky svůj smysl, nebo nějakých sociálních sítí sdílení, určitě doporučuji taky provádět. Ale taky je potřeba taky mít nějakou třeba návštěvnost, aby to lidi si našli třeba v Google, když hledají ten daný problém, aby zrovna se vůbec objevil ten váš web, protože je možné taky, že tam třeba vůbec na ten dané klíčové slovo, nebo čím se zabýváte, lidi to třeba zadají do toho Google a vůbec se to třeba neobjeví. Tak toto video bude hlavně o té analýze, jak zjistit, jestli je váš web teda dobře optimalizovaný nebo jiný web, třeba se kterým si chcete vyměnit odkazy, což by mohlo být třeba v dalším videu, co se týče vyměna odkazu. A první teda, co tady mám, tak je na další stránce nástroj pro zjištění, to využijem tady SEO Service. Budem analyzovat zdrojový kód a sílu webu. Tak já tady mám připravené, si do praxe, tady svůj blog, co se týče mojich IT návodů. Expert, což samozřejmě bude pod videem, taky na to odkazuju, protože YouTube je taky super nástroj ohledně toho, protože YouTube se zobrazuje v první většinou výsledcích vyhledávání a mít tam odkaz na svůj blog je taky výborné. Se takhle odkazovat, aby ti lidi ten blog tady naštěhovali, samozřejmě to nejsou jenom videa, abych trošku udělal reklamu, tak tady mám třeba celý přehled návodů, které nejsou jenom videa, jsou tady i obrázky, screenshoty, jo, a texty, vlastně jak to celé nastavit, plus jako bonus i to video. Abyste si nemuseli pozastavovat video, dávat to přes celé, nastavit HD kvalitu, abyste se dívali, kde jsem vlastně na co konkrétně klikl, to můžete opisovat, tak je lepší použít ten screenshot, tak jsem se rozhodl, že to udělám tady, vidíte těch projektů, tady mám celkem docela IT dost, tam to dokonce i Android, zabezpečení Facebooku, takže toho určitě tady najdete více, i tvorba stránek na Facebooku, BIOS, něco mám o BIOSu, video na vody, konfigurace dokonce na server, tady třeba mám třeba o klasický Windows, což se týče optimalizace, tady to je taková ta k tomu mému webu, který budeme teď analyzovat. Tak já si tady otevřu tu síla webu. Zvolím tady už něco, dokonce mám už nastavené, tak až si pořadí, tak si dám zdrojový kód, zvolím a já už si tady vložím svůj blog. Tak, dám se zpracovat, kliknem. A už tady vidím, že můj analýza má zdrojové kódu, takže titulek mám vyplněný, to jsou IT návody, což je taky důležité mít už titulek. Potom tu mám nějaký krátký popis, což tu mám takhle jenom spíš takové klíčové slova, že poskytuju rady, že tam najdu skripty, počítače, jak změnit heslo na Wi-Fi, Windows 10, cleaner, cez cleaner čistit propisy zdarma, hardware, software, video na vody, super. Trošku bych ten popis si možná upravil, ještě plánuju. Klíčové slovo to na čistí spisy zdarma, což byla hodně vyhledávaný, a Windows 10 taky, což bývala docela velká zase konkurence, což taky zkouším, to je ty klíčové slova. Na druhou stranu, co bude nízká konkurence a bude se to dobře nedávat, což už jsem popisoval v nástroju S-Click, co týče klíčových slov a další potom i od Google, kde využít Google AdWords, taky analýza klíčových slov, což už videa na mém kanále jsou, takže to už nebude třeba tady dále opakovaně zobrazovat. Přijdu si teda tady dolů, tady vidím akorát, že u toho blogeru tady toto moc zatím se nepřišel pořešit, co týče těch zdrojových kodů, že jsou velké. A je bych nadpisy tady mám, H1, H2, H3, jak na heslo Windows 10 například. Autor tu mám taky vyplněný, což je taky dobré, že to vlastně mě potom by mělo jít vyhledat i pomocí mailu, když bude
někdo zadal do vyhledače můj e-mail, tak by tam mohlo jít najít taky můj blog. Tak to se týče toho, těch klíčových slov, teda zdrojového kodu, já bych určitě teda si to trošku ještě upravil, no tak narychlo, že jsem to včera teda řešil, že mi tam něco většinou chybí, že to ani nemělo vyplněné, že jsem měl pouze nějaký titulek a prostě vůbec, to je teda ta hlavička stránky, ještě můžu samozřejmě testovat i co se týče URL třeba nějaké stránky, URL kód třeba nebo nějakého článku konkrétně, jak je dobře optimalizovaný, co je taky dobré vyplňovat titulek, meta tagy, co se týče keywords a popisek. Já se teda kliknu na sílu webu. Vložím, což nebude úplně sice úplná sláva, ale ukážu vám taky, co se taky bude určitě zlepšovat. Samozřejmě pomůžete i tím, že se pod videem na ten můj web prokliknete, tak mi zvyšujete taky návštěvnost, takže určitě mi tím můžete pomoct, nebo budete sdílet tento web třeba na Facebooku, jo, nebo napíšete tam nějaké komentáře, tak mi to taky zlepšíte, toto vyhledávání. Vidím, že se mi zvyšují pozice na seznamu, popularita URL adresy, super, akorát pozice na Google mi tady chybí, což je špatné, to bych chtěl určitě spravit, zpětné odkazy můžu taky doplnit, tady encyklopedie, Wikipedia, většinou nemá smysl to zabývat, protože to stejně neprojde. Málo kdy teda nějaký člen na Wikipedii nepovolí teda odkazování, takže nemá taky smysl a to je asi k tomu, co bych řekl, tak je asi téměř ještě co je napadá k té Wikipedii, tak zkusit teda. Zkoušel jsem to nedávat přímo URL a dát tam třeba jenom že tam je .cz a by data bez toho, jakoby, aby to nefungovalo jako nějaký odkaz, jako odkazování, aby ti lidi si to třeba skopírovali a můžu to říct, že samozřejmě složitější, ale přece jenom nějak o tím svým webu můžete dát taky vědět, taky by to byla jedna z těch možností, co spíš doporučuji registrace do různých takových těch katalogů, hlavně do seznamů, který tu mám připravený, tady třeba ten příklad, tady vypíšete kapača kód, který je potvrzený, dáte potvrdit, tam se vám objeví, já to ukážu, aha, mě se vypršel mi kód. A tady popis stránky, můžeme si zvolit, e-mail, název stránky, takže tady nechám zařízení do katalogu na administraci, tady vidím, že to jde. Chcete odkazy seznam, takže ještě na této stránce můžeme, aha, že bychom tu mohli přidat odkaz, videa a technika, prokliknout. Přidat odkaz, super. Zkusím tady přidat odkaz a s nimi to přehrává. Takže administrátor mi to tam potom zvolí, kde ten odkaz se bude nacházet. Mě zajímá, jestli bych to tady mohl dát vícekrát třeba s jiným názvem stránky a trošku poupravit. Tak, to je asi k tomu. A já se teď přejdem teda k mému bonusu na konci, který jsem pro vás připravil. Že jsem ho na začátku teda vidím, že jsem ho nezměnil. Tak pokud máte blogger, tak jak já, v doméně blogspot.cz, tak si ukážem, jak ten zdrojový kód se dá upravit, nebo celé to nastavení, proto to se teda většina co je důležité. Tak já se tady půjdu do blogger, tady to mám tu stránku, tak půjdu třeba do nastavení. Tu mám nějaký tež popis, vidím nějaký dlouhý, pak jdu nastavení vyhledávání. Tož tady může určitě taky být název blogu. A tady je můj popis, který můžu upravit vyhledávání. Search Console, což mám přidané, zajímavý, že mám pozici na Google, když dám upravit, tak mě to přesměruje.
Což klidně vám ukážu, jak to tady mám. Vidím, že to tu mám přidané, že tu akorát jde teda přidat nebo odebrat uživatele a další věci. Takže pokud budete mít určitě jen tip, jak teda získat tu pozici v Google, nebo jak to teda přidat do katalogu Google nějakým způsobem, nebo jak to zlepšit, jo, ty další věci, tak mi určitě, co se týče ty síly webu, i co se týče toho urcelého zdrojového kodu, co se týče na tomto blogeru, protože na ten bloger to je docela tady, není to jak WordPress, není to taková úplně, ten WordPress si můžete dělat více věcí, tady už je to takové přece jenom omezenější, ale přece by to chtělo nějaký návod, který by ucenil všichni ostatní, takže pište do komentáře, jakým způsobem to děláte a já to udělám i video, aby to bylo pro všechny srozumitelné, aby všichni si to mohli taky podle mě vytvořit. Tak, já si teda, to se teď to, půjdeme teda na ten titulek a meta tagy. To se týká šablony, proto jsem se proklikl do šablony. Tady to je vidět, to jde vidět na mobilu a na živo blogu. Já si teda půjdu upravit HTML kód. Tak na to kliknu. Tak, už to tady máme zobrazené, tady ten titulek, takže titulek je titul, IT návody, to je můj titulek, OK. Tu mám potom, co týče měření naštěvnosti pomocí různých těch nástrojů, tak tu mám vložený kód. MetaConnect, tady clean name keywords, takže tady mám meta keywords, MetaConnect. Blackboard, copyright, toto mám vložené. Jako autor takový, že to je blog v tom a tady mám autora vloženého. Takže titulek, klíčové slova. Jo, tady toto určitě můžete použít, když tak vám to dám klidně pod video. A samozřejmě potom to tady zapotřebí ukončit a dát uložit šablonu. Takže tuto šablony to určitě můžete takhle vložit, je to mezi hlavičkou a tady mezi hlavičkou, tady je meta taky kód. Třeba blog, e-mobil, tady nějaký kód asi na, co se týče mobilních. Dívá si mobilních zařízení, to by ještě teda si musel prostudovat, přece to teda nemám, já znám tady hlavně tady ty základní. Já těch samozřejmě těch meta kodů mám připravený ještě víc pomocí jednoho blogu, kde se skopíroval zdrojový kód a ty meta tagy jsem si tam nechal, abych to měl jako příkladem, protože tady mám i to copyring. Takže určitě potom si o to řekneme víc, to je teda to základní, co je třeba vyplněný titulek, klíčové slova a případně ten autor, co se objevuje, jak jsme si ukazovali v tom SEO service. Když na to půjdeme a tady je titulek, popis, který jsme si ukázali předtím, klíčové slova, autor a samozřejmě na to potom zlepší výsledky. Tak to je asi k tomu, teda v tomto videu zatím všecko. Určitě vaše nápady se určitě podělte teda pod videem v komentářích, určitě navštivte třeba blog, napište nějaký komentář. Jo, můžete sdílet a toto taky video sdílet, aby lidi taky věděli, co využívají blog na blogeru, což je zcela zdarma, tak aby věděli, jak si to můžou optimalizovat, protože tady těch možností tolik není v klasickém nastavení, takže je potřeba jít přímo do šablony. Tak to je teda k tomu vše, mějte se krásně a budu se těšit na dalším videu.